Ahoj děti, stranu 54 nadepsanou D10 zakončíme pátým cvičením. No a sami vidíte, že je to již známá typologie děravé pyramidy, takže to zvládnete samostatně. Prosím, v klidu, v pohodě, a až to budete mít hotové, tak si přerušené video znovu zapněte a porovnáme řešení. I když jste věděli, co máte dělat, tak jste si stejně prošli zadání. Spočítej a napiš. Jak jste postupovali u první pyramidy? Tady se nedá začít jinde než tady u téhleté trojice. 5 rozložíme na 3 a něco, můžeme si také říct 3 a kolik chybí do 5, 2. Jo, tohle sečteme, 3 plus 2 rovná se 5. Výborně, kontrola. No, tak teďka pokračujeme tady, tou trojicí. 2 plus 8 rovná se, co tam máte? 10. No a můžeme jít nahoru, 5 plus 10 rovná se 15. Tak, čím začneme tady? Čím jste začali? Jedno jediné místo. Tady, tou trojicí. 12 rozložíme na 10 a 2. Teďka se nám otevřela tahleta trojice. 2 plus 2 rovná se 4. No a jedeme do vrcholu. 12 plus 4 rovná se 16. Tak a tohle toto jste mohli začít i tady, ale vezmeme to pěkně od začátku. 1 plus 4 rovná se 5, protože 5 rozložíme na 1 a 4. Teďka dáme dohromady tyhle dvě cihličky, 10 nebo 4 plus 10, takhle. No a teďka 5 plus 14, 19. Uvažovali jste takhle? Tak jste došli asi k podobným výsledkům, no a ty jsou správné, svítíme zeleně. Fajn, máme celou stranu 54 za sebou.